Tenisový zápas Pepa a Láďa. Včera jsme dlouhý zápas hráli, dle zvyku jsme ho zas prohráli. Už když jsme tam jeli, tak jsme se báli. Minule nás totiž hoši poslali na Kanáry. První set moc nechybělo a už se opět jelo. Míše se rychlostí míhali a my po kortu zmateně běhali. Nemusíte nás moc mučit, přiznáváme, že od těch hochů máme se moc co učit. Při tom dlouhém hraní zkusili jsme i filmování. Láďa, Pajdal a Pepa si držel ruku, za míčem běhali však rychlostí zvuku. No. Nakonec ten dlouhý zápas skončil jako velký trapas. Tenisu zdar a zvlášť fair play. Jsme komický tenisový pár.